Mapa, sklenička, pohodlné boty a jde se. Takové bylo základní vybavení účastníků sobotní akce s názvem K nechorám do sklepa. Vinaři z Prušánek otevřeli 20. června všem zájemcům nejen plné láhve, ale také sklepní prostory. Ráno v 10 hodin se otvírají sklepy, návštěvníci přijdou, veznou si své vstupenky, kupony na nákup vín, skleničky, průvodce a potom projdou tady do sklepu a chodí po sklepech a koštují víno a vybírají si samozřejmě domů, které by si chtěli nakoupit. Mají otevřenou většinou vinaři, kteří produkují své víno, dodávají své víno na trh, kteří se tím živí nebo pro které je to hodně velkým koníčkem. Každý vinař vybere, řekněme, svých v průměru 10-12 vín, které potom nabízí. Nechorští vinaři otevřeli v sobotu asi 20 sklepů, a to v různých lokalitách. Návštěvníci tak zaplnili téměř všechny sklepní uličky. Kromě cinkání skleniček bylo také slyšet zvuk cymbálu a s přibývajícím časem zesilující zpěv koštujících. Podle místních vinařů je dnešní úroveň takovýchto akcí dobrá. Lidé přijíždí hlavně za kvalitním vínem a nejen za rozpustilou zábavou. Většinou si vybírají dobré, ale máme pěkný tramín. Všechno máme 14. ročník, tramín je v pozdním sběru, velice je vyvážený, pěkný, pak je tu burgundské bílé, taky s pěkným zbytkovým cukrem, takže k tým kyselinkám to velice pasuje. Z červeného máme Blauburger, což se taky jako celkem jako kvituje, lidem se to líbí, no a nádherné rozéčko z Weigeltrebe. My jsme rádi, že kultura koštování vína se rozšiřuje prostě po republice, po světě a že můžeme tím lidem co si nabídnout. No. A jsme rádi, že tu nejsou opilci, že lidi fakt jdou koštovat, že mají zájem o víno, ne o to jako na pizza nebo opít se. Takže já to velice kvituju to, přijímám to s povděkem, lubí se mě to, mělo by to tak být. Já jsem se potkal s partou lidí až z východního Slovenska, někde spoza Košic, až kousek tam někde k ukrajinským hranicím. A ti mi řekli, že už letos tady jsou po třetí. A to je věc, která je krásná, která prostě zahřeje u srdce a je to určitě proto, protože ta vesnice tímto je nějakým způsobem zviditelněná a propagovaná. Regionální akce s gastrotématikou jsou dnes v kurzu a vyhledávají je lidé ze všech koutů České republiky. Za kvalitním vínem jsou ochotni cestovat za vinaři i několik set kilometrů. Přijeli jsme z Havířova. Jste na takové akci poprvé? Jsme na takové akci podruhé. Nejradši bych tady koupil sklep a bydleli bych tady. Já jsem přijel z Brna, takže já jsem ujížděl snad dešti a každopádně byla tam černota a jsem rád, že jsem tady, protože to dneska vyšlo, počasí bylo v pořádku a já doufám, že suchou botou dojedu do Brna. Já jsem z Beskyd a my jsme to tady projeli nejdřív dopoledne na kole. No a teď vychutnávám místní dobrotky. Tady mi chutná rýnský Riesling 2013, ten je vynikající. A nahoře na osmičce tam měli vynikající Hibernal. No, lidí bylo hodně už od rána, co nás mile překvapilo, ale tak nějak po celý den se to stupňovalo a vyšlo to dobře. Pro místní vinaře je akce K nechorám do sklepa především dobrou reklamou a prezentací místního vína. A tak jako v mnoha dalších oborech, i tady občas polemizují nad tím, jaké že je kvalitní víno a jak by se mělo zpracovávat. Všechny hostitelé, malé i velké, ale spojuje stejný cíl. Je pro ně nejdůležitější, aby víno všem chutnalo a do nechor se rádi vraceli. Pokud chcete reklamu, tak ta reklama je dobrá. Doporučuji. Lidi, přijeďte, zastavte se a ochutnejte.